Je to vždycky velmi příjemná událost, když vernisáž se odbývá za přítomnosti autora, což se dneska stalo. A já paní Hejdovou mezi námi moc a moc vítám. Musím vám říct, že dlouho jsem usilovala o to, abych obrazy paní Hejdové k nám do muzea dostala. Nakonec se to takovou úplně zvláštní cestou podařilo a myslím si, že je to výstava, ze které budete mít všichni ten základní dojem, který by umění mělo prioritně jak tam přinášet, totiž pocit dobré nálady, pocit takového příjemného pohlazení po duši, dobré atmosféry a to všechno z těchto obrázků přímo sála. No ale teď už předávám slovo paní architektce Aleně Vychodilové, která by nám řekla víc o tvorbě paní Hejdové. Milí přátelé, která mě požádala, abych jako její přítelkyně a blízká kamarádka řekla pár slov o ní a o její tvorbě. Já tady vidím spoustu známých tváří, kteří samozřejmě znají, ale pro ty nevědí, tak něco řeknu z historie. Věří její dobré její tvorby. Jak už jste tady slyšeli, tak jednoznačně její tvorba je radostná, nádherná, veselá, plná pozitivní energie a to je nesmírně důležité v dnešní době, kdy spousta jiných autorů zobrazuje utrpení a problémy své psychiky. A setkat se s pozitivní energií v takovém množství je skutečně až léčivý zážitek. My jsme tady svědkem toho, že i dětské sny, které se nenaplnily v mládí, se dají naplnit v pokročilejším věku, protože Věra začala docela nedávno, když se to tak vezmou, v podstatě takový výtvarný lev, by se řekla, protože maluje 10 let a v podstatě hned od začátku se pustila do olejomalby a je vidět za ty roky, že se neustále dokonaluje. Co na ní oceňují nejvíce, je to, že dokáže do svých obrazů dostat slunce. Nádherné světlo a z toho pramení ten pozitivní pocit. Máme tady pro vás překvapení. Je to japonská sopranistka paní Nao Higami. Takže ráda bych ji tímto představila a předávám jí hlas. Věrka mě poprosila, aby jsem zaspěla její oblíbenou pesničku. Je to japonská rudová. Porazil to Sakura, Sakura. Určitě, jak se vás poznáte, tak si musíte zaspívat svou hlasbu. Je to pořád, jako kdyby to byla první.